Čus lidi, je tu Neskyfix a vítejte u mého dnešního dalšího vlogu. Dnešní vlog má název 22 věcí, co vás ve škole nenaučili, ale měli. Že laskáním ebonitové tyče liščím ocasem vyrobíte elektřinu, že sůl krystalizuje v krychlové soustavě, nebo že Zeus se skloňuje bez dia, to všechno vám v ústavu vtloukali do hlavy. Jenže k čemu to je, když spoustu důležitých věcí do života prach prostě vynechali? Vědět to tenkrát, to už jste to mohli dneska sakra někam dotáhnout. No jenom si vzpomeňte, jak jste se často museli sami a bolestivě učit metodou pokus omyl následující věci. Kolik toho můžete vypít, než začnete blinkat? Jak hvízdat na prsty? Doteď to neumím. A proto používám pískání. Že před kalbou je potřeba dát si něco pořádného k jídlu. Jak vyčistit červené skvrny od vína z krémového koberce vašich rodičů. Jak mluvit s revizorem. Že není bezpečné vařit nahý. Že alkohol se nesmí mixovat s jiným druhem alkoholu. Mít vždycky kilo v záloze na taxík se vyplácí. Kde a jak sehnat postinor? Jak se hezky a vkusně oblíkat? Jak se dostat do zákulisí ke svojí oblíbené kapele? Jak nejlíp nakrájet pizzu a neproříznout přitom krabici? Jak tancovat na dýze, abyste nevypadali jako úplný idiot? Za jak dlouho po prvním rande můžete napsat SMSku? Kam schovat cigára před rodiči? Čím zamaskovat, když z vás táhne chlast? Jak se správně a pevně podává ruka? Jak otevřít flašku vína bez otvíráku? Sebeobranu! Co odpovědět na miluju tě? Jak dát nádobí do myčky smysluplně a s maximálním využitím místa vařit. Alespoň něco jinýho než furt párky, těstoviny a čaj. No a to je všechno. Já doufám, že se vám tenhle vlog líbil, pokud jsem vás pobavil, rozesmál, rozbrečel, tak se omlouvám za to brečení, ale pokud jsem vás rozesmál, tak jsem moc rád. A pokud se vám to líbilo, tak hoďte like, odběr pro více videí, podpoříte mě tím a potěšíte. A budu vědět, že v tom mám pokračovat. Právě sněží. Zítra jdu k zubařce. Dneska si půjdu zaběhat. Bojím se zubařky. Zítra vám dám vědět po rozbalení trička, jak to dopadlo. No nic, to je asi všechno a mějte se nejlíp lidi. Čus a krásný zbytek dne. Neskyfix.